Dobrý den, pane Liborisi. Ahoj, ahoj. Koho to máš na telefonu, Martina? Martina. Nazdar. On si šel ještě na nákup do Lidlu. Ty vole. No, frčíme. Jedem. No. Tomu říkám epesní prdelka. Dámy a pánové, my jsme se rozhodli, že si taky užijeme trošku bizárku a zajdeme společně na Clash. I jak jsme měli vlastně ten podcast, tak jsme tam byli pozvaní. Pánská jízda, volové. Dá se to tak říct. Takže teď to jenom najít, ty vole. Jsme u Lidlu, takže... Ale je to tam tím směrem. Jo, tak výborně. VIP, vole, jsi celebrita teďka. Byli tam mají catering. Kvůli tomu jsem... Měli dávat pozor na Kubu. Tajnej souboj, který tady bude, já jsem to nechtěl prozrazovat, ten budu mít já, versus Raut, jestli to stihnu do 20 minut sežrat. Týpek mi půjčil světlo, každopádně už jsme vevnitř, prostě jsme někam do nějakého VIPčka. Kromě toho, že tady teďka všichni natáčej, tak tamhle teďka vedou rozhovor s Jaromírem Soukupem, ty vole. Takže to bude Clash Jaromíra Soukupa. Dáme si fajty, ne? Tak už začínáme. Právě teďka nastupují první bojovníci. Tohle by měl být jediný profi zápas, který tady je, že to jsou opravdu skuteční zápasníci. Takže budeme mít teďka podívanou a pokud to bude prdel. Tak máme tady další zápas, každopádně ta hala je úplně narvaná, ty vole. Fakt je tady lidí jak sraček. Tak druhý zápas večera. Tak máme za sebou dva zápasy, my jsme teďka našli nějaký raut konečně, protože já jsem celý den nejet, takže si tady něco vybereme. Hlavně, že si tady celou dobu platíme pití a zjistíme, že to tady máme vlastně zdarma. Nebo takhle, na účet Clashe. My dáme hlady, jdeme se najíst. Kluci, máte to dobrý? Výborný. Prej, jdem taky to. Výborný to bylo. Já nejsem to stihnul natočit, tak už jsem to sežral. Jen doufám, že teďka nepřijde o nějaký zajímavý fight, protože mám tady pár favoritů, kterým chci fandit. Fajného a Filipa Roubička, což je taky profesionální kickboxer. Tam je Vémola, ty vole! Hovno! Vaši vole! Dámy a pánové, to, čeho jsme se obávali, vypadá, že tady je, ty vole. Máme tady ještě je tady jednu důležitou věc, kterou musíme vyřídit. Nebo jako fighty třeba trpaslíci proti sobě, že fakt z toho udělají prostě jako úplnej bizár a pak to podle mě bude mít grády. Je to tady, ty vole, je to tady. Dej mu, Martine, dej mu. Vyzvi ho, vyzvi ho. Tak, už platíme parkování, 4 kila za každýho. Tak, máme to za sebou, co si o tom myslíte? Bylo to super. Některé zápasy mě překvapily. Nečekal jsem, že to bude tak rychlý. Ta atmosféra byla úplně úžasná. Atmosféra byla hodně dobrá. A prostory na, luxus. Jako. Na produkční úrovni to bylo skvělé, hlavně ta kamera, co lítala nad náma. To bylo taky dobrá. Ta by se nám hodila do podcastu. To vypadalo jak dron, ale to bylo na 4 drátech, jestli jste viděli pay-per-view nebo nějaký záznamy. Za mě teda některé zápasy byly podle mě moc krátký. Zbytečně to vyply. Jako. Chápu, že asi nechtěli, aby se zranili, ale že to ukončil jako hrozně brzo, podle mě některé ty zápasy. Ale jakože určitě jsou tam vidět posuny každý díl od dílu. Uvidíme, co bude na pice. Za mnou, ty vole, asi 20 lidí přišlo, včetně majitelů spolu, majitelů Clash a furt. Tak co stejku, dáš si nějaký zápas? Ne. Tak naskok jsem zase doma, máme úterý, přijel Martin na návštěvu. Hello. A my právě teďka jsme byli pozvaní od Tomáše Magnuska, se kterým jsme dělali podcast, který se vám hodně líbil a byl velmi úspěšný, furt tam roste a koukáte na něj díky těm historkám, který říkal třeba z natáčení Bastardu, že má teďka vlastně premiéru Bastardu 4. No, byli jsme tam pozvaní, tak tam zhruba za nějaký 3 minuty jedem, tak jsem se vám chtěl takhle ozvat, že už jsme zase na cestách. Tak už jsme v Praze, za chvilku máme dojezd. Já jsem teďka koukal na ty Bastardy 3, jsem to dokoukával tady v autě na mobilu a teda můžu říct, že jak jsem celou cestu koukal na ten telefon, tak mě teďka docela dost šoufl, ty vole. Takže doufám, že se to zlepší, ale už tam budem a těším se na to. Já jsem vlastně ještě, ty jsi byl někdy na slavnostní premiéře něčeho? Já jsem byl jednou na... Byl jsem. Já právě si myslím, že jsem nikdy nebyl, tak jsem na to... Jo, s tátou jsme byli na Predator Evoluce, ale jinak ještě ne, tak jsem na to zvědavý. Tak už jsme tady, jsou to fakt bastardi, protože teďka kolem nás prošel Kajínek, ty vole. Dával prachy, píčo! Teď tady mám flajga. Dával prachy, kurva, ne? Tady jsi na bastardech, kurva. Dobrý den, dámy a pánové. Za chvilku bude Roblox gameplay, zůstaňte. Prosím, ale tady prdeli dneska. Jako, jestli všichni budou mít takovýhle vibe, tak to bude sranda z té premiéry. Já furt musím koukat na Kajínka, vole. Tam nečekal, že ho nikdy uvidím. Ne, že bych teda chtěl, ale... Každopádně všude tady jsou kamery, všude tady jsou i rozhovory. Tamhle Tomáš Magnusek dává nějaký rozhovory a fotky, takže takhle to vypadá na premiéře. Vtipný bylo, že nám řekl, že bude v teplákách, ať se jako nebereme nic formálního. Tak jsme ho poslechli a všichni jsou tady v obleku, ty vole. Celkou studa. Tak, už jsme na místě, čekáme, až to všechno začne. S Tomem Magnuskem jsme si popovídali, je tady spoustu lidí. Tak jdeme na to. Tak už jsme doma, o filmu vám budu ještě vyprávět. Každopádně ještě předtím, než jsme jeli do té Prahy, tak jsem se stavil v CZCčku, protože jsem tam koupil jednu hodně cool věc, kterou
jsem na svým Hero Hero dal do soutěže, takže pokud jste to ještě neviděli, tak se tam určitě mrkněte. Řekl jsem si, že ty peníze budu dávat i zpátky do vás, takže jsem tam pro vás koupil tenhle ten úplně nový PlayStation 5 a kdyby náhodou to někdo neměl, tak aby si nemusel kupovat hry, tak k tomu je zároveň God of War Ragnarok a ještě jsem k tomu koupil Hogwarts Legacy. Takže na Hero Hero je právě teďka soutěž do konce března o úplně nový PlayStation s dvouma hrama. A dámy a pánové, abych to ještě trošku upgradenul, tak ten výherce, který to vyhraje, by the way, všechny pravidla jsou právě napsané na Hero Hero, tak jsem se rozhodl, že mu to ještě osobně dovezu a zároveň spolu zajdem třeba na oběd nebo na večeři, to záleží, v kolik hodin se domluvíme, že se potkáme. Takže dá se říct, že budu takovej Ježíšek. Přemýšlím, že bych sebou vzal klidně i Liborise, ať prostě pokecáme takhle ve třech. Takže se hrozně těším na to, až jednoho z vás ještě takhle navíc osobně poznám a věřím, že mu udělám velkou radost. Pokud náhodou PlayStationu třeba máte, tak si můžete zasoutěžit a když vyhráte, tak to můžete třeba někomu z rodiny dát a posunout tu radost zase ještě o člověka dál. Každopádně takhle s těma hrama tak byl poslední na CZCčku, takže možná se mi tam částečně vykoupil. Rozdělávat ho nebudu, nechám ho zadělaný a ten prvotní feeling otevření má jeden z vás. Jinak bando, teďka jsem ještě koukal rychle na Hypecastovej channel, jak to tam roste, ty vole. Jste úplně úžasný a skvělý, moc vám děkujeme, že nám vyjadřujete takovouhle obrovskou podporu. V tuhle chvíli tam máme 105 videí a 96 000 odběratelů. Navíc tam právě teďka nově vyšel i podcast s Jinkem Čermákem, známým českým hercem. Za mě osobně tohle to určitě doporučuju. Jsme strašně rádi, že jsme s Jinkem mohli tenhle sem podcast natočit. Že už se dostáváme i do té fáze těch herců. Každopádně naším obrovským snem je na tom Hypecastovém YouTube mít 100 000 odběratelů. Takže budeme strašně moc rádi, pokud se tam mrknete a hodíte nám tam odběr, jestli jste ho třeba ještě nehodili. Věřím, že z těch 105 videí si fakt vyberete něco, co vás bude bavit. Co jsme se zatím potkávali s lidma, i třeba jak jsme byli na tom Clashi, tak všichni nás chválí, všichni říkají, že to máme hezký, že tam máme dobrý otázky, takže jestli jste se třeba ještě nekoukli, určitě se podívejte a jak jsem říkal, budeme moc rádi, když tam přidáte ten odběr a budete součástí té první 100 000 těch prvních odběratelů. V popisku máte na Hypecast i odkaz. Případně se tam můžete podívat na shorts, protože těch tam taky máme spoustu, i se zajímavýma hostama. I pak nějaký solo. Dokonce teď máme první shorts, který hitnul 1 000 000 zhlídnutí. Takže tohle se doporučuji taky projet. Dámy a pánové, máme středu, jsme opět ve studiu, natáčíme tu podcasty. Hello. Teď jsme tady měli Otakara Brouska mladšího, bylo to úplně super, ten vyjde příští týden. Kámo, a podepsal nám ty plakáty, který jsme tady vlastně měli od minulého týdne nebo před minulýho. My jsme si je dali teďka, nebo Martin teďka zarámuje, jak je ten film Děti na Gána, jo. Tady máme podepsanýho právě Jinka Čermáka, pak režiséra, že jo, ten tam není vidět. A tady právě Otakar Brousek mladší, tak se nám tady taky podepsal. Tak máme dva ty plakáty. Úplně super. A jako co můžu říct, ten člověk je zlatý. Byl úplně skvělý, říkal skvělý historky. Byl vděčný, že byl tady, což jako od takového jako herce, takového formátu, to bylo úplně skvělý prostě. Hlavně, kámo, přišel Lupin z Harryho Pottera. Ale hlavně se usmíval celou dobu, nepřetržitě se usmíval. Bylo to dobrý, bylo to dobrý. To bylo na každou otázku. No, každopádně, co bych ještě chtěl jenom se tady jako rychle pobavit, tak jak jsme byli včera na té premiéře Bastardu. Já jsem včera viděl všechny 3 díly. No. Za mě tenhle ten čtvrtý, který teďka byl, tak byl jednoznačně nejlepší. Jako humorem byl skvělej, fakt to bylo, to podle mě už nebylo takový ten depresivní, temný film, jako byly ty předchozí, ale byla to komedie. Hlavně konečně tam bylo nejenom ten vizuál, ale jako ta kamera a všechno, hudba, to bylo úplně jinde. A i ta hudba prostě. Bylo to hezký, bylo to hezký. Super, jako za mě se to povedlo, nasmáli jsme se v tom kině. Magnus se to strašně povedlo a my jsme rádi, že jsme to mohli být. Jo, běžte na to do kina, jestli jste to ještě neviděli, běžte na to. No a potom jsme právě šli ještě na jedno pívko, tam jsme potkali opět Michala Holána Dabera, který byl v našem podcastu. No. Chodící powerbanka, ty vole, dali jsme tam sásku s Michalem Holánem, ty vole, to bude peklo jako. No, mám to říct? Jo. No, vsadili jsme se, že, ne že vsadili, my jsme se domluvili, že jak jsme dělali ten novoroční speciál, Silvestrovský, tak bude znovu, bude to s něma a budeme všichni v Boratkách. Kamom, nechcete mě vidět v Boratkách, ty vole. Hele, máš na to asi jak dlouho? Máme na 3/4 roku. Chci dostat do luxusní formy. No tak ty to máš rychlý, že jo, ale u mě to bude sranda docela, ty vole. No takhle, určitě se na to těšte, každopádně jsme tam pokecali, potkali jsme tam nový zajímavý lidi, takže no, to bylo super. Koupila. A kluč, Pepička! Jo, kluč, Pepička. Byl tam klučina, který hrál
mladýho Pepíka v Kameňáku, toho kluka. A nebo ten druhej, co hrál v Paníze na nic. Tu no prostě, postav... prostě, sama dobrá společnost, že jo. No tak dneska máme, každopádně, když se teda zase vrátím teďka, tak zarámujeme plakáty, máme natočenýho teda Otakara Brouska mladšího a půjdeme točit další díly. Dneska ještě čtyři, zároveň si ještě chceme zajet do obchodu ještě pro něco vyzvednout, takže bude to sranda každopádně. Tak přetahuji soubory na podcasty. Natáčím storíčka, tak jak to má být. Co, dnes už jsme toho snědli, máme to tady jako takový obědy vlastně. A dali jsme si sem ten plakát podepsaný. Plus máme ještě jeden, ten máme tady a začíná se nám to líbit, jak to tady vypadá. Já teďka dopřetahuji nějaký další soubory a potom s Martinem pojedem ještě pro jeden konferenční stolek, který jsme si před nějakou dobou koupili, ten vlastně byl k tomuhle k tomu. A ten sem někam taky postavíme a natočíme si asi ještě jeden díl. Už to nesem. Martin byl ještě pro malou sváču, takže máme všechno. Tak bando, máme čtvrtek, já mám opět jeden z mých workoholických dnů, každopádně jsem si uvědomil, že jsem jednou v jednom výklogu něco řekl a nedořešil jsem to. Vole, není to tak dlouho, co jsem kupoval tohleto auto. Kupoval jsem ho sice lehce jetý, ale bylo jako nový. No a parkuju si takhle u baráku, najednou mě zastaví soused a povídá, prosím vás, váš je ten Mercedes, říkám, no. Takže tady včera byla paní, která vám do něj nacouvala a nabourala vám ho. Já jsem si říkal, to si dělal prdel. Za stěračem samozřejmě žádný lísteček. Má fotku toho auta, ta ženská tam evidentně nebydlí, byla to prostě nějaká návštěva, která jí hodně rychle mi nabourala auto, ty vole. Pak se vedle něj zaparkovala a dělala jako by nic. Takže jsem mi takhle tímhle s tím videem chtěl poděkovat. Děkuju paní, že jste takováhle svině. Chápu, že se může stát, že prostě nabouráte auto, jo, ale tak ty vole, aspoň tam nechám ten lísteček, ne? Od čeho je to povinný ručení? Ty to si musíme platit všichni. A to je právě na to, když něco provedete jiným autu. Takže tady to mám takhle celý sedřený, tady to mám odřený, tady to mám takhle celý sedřený, tady mi to odřelo. Není to teda nic strašného, nevím, jestli se to dá rozleštit nebo něco. Když máte nový auto, tak vás to nasere. Dámy a pánové, teďka mi někdo poslal odkaz, že prej máme vlastní ČSFD. Hustý, ty vole, tak to jsem nečekal. Ještě tady víš co, moderátor, tak schválně, co tam píšou o mě, protože já vůbec netuším. Klumec nad sedlinou Československo, to sedí. No, herec úplně nevím, protože tady spíš byla jenom moje tvář a já jsem tam měl asi jednu větu. Hudební videoklipy, krátkometražní, to se točilo s Bendrem, ty vole, a ještě s Bejrem. Dobrý. Mně se stejně nejvíc líbí, že Hypecast má prostě červený čtvereček. Já tady mám zajímavosti. Jeho partnerkou je od roku 2014 Martina Korelová. Má IQ 136. Oh, že by 20 faktů o Stejkovi. Jeho rodiče se jmenují Roman, ale a Steklovi. Tak oni se nemenou Steklovi, ale Steklí. Vždycky chtěl mít druhé jméno. Co to je za zajímavost? Na střední škole dostal dvojku schování za to, že nepustil učitelku vyučovat do třídy. A ono to bylo takový upgradelý, že jsem na něj ještě během toho ukázal zadek, jo. Jako dítě navštěvoval různé kroužky, například keramiku, karate, capoeiro, astronomii nebo leteckého modeláře. Tak to sedí. Měří 161 cm. No tak se trošku vyšší, je to 180 asi. A je tady jedna zajímavost. Z partičky. Když v televizi začala partička vysílat, tak youtuber Jakub Steklý alias Steak dával na YouTube jednotlivé scénky z epizod na kanál s názvem Pirtičky. Později mu ho však TV Prima zrušila za porušení autorských práv. Jo, tohle co taky sedí, každopádně to se stalo ještě vůbec před tím, než jsem začal točit na YouTube jako Steak. To jsem opravdu bral jednotlivý scénky, protože v té době pořady neměly vůbec žádný kanály nebo sociální sítě a mělo to tam úplně extrémní úspěch. Já jsem byl nejsledovanější YouTubeový kanál v České republice a byl jsem snad mezi top stovkou na světě i ve sledovanosti, že to tam mělo jako stovky tisíc až miliony zhlédnutí každý ten jednotlivý díl. No. Samozřejmě nebylo to speněžený, jo, nebyla z toho ani koruna, ale já jsem to dělal jako fanoušek té partičky. Tak jsem se vám jenom takhle chtěl pochlubit, že na ČSFD jsou prej i zajímavosti o mě, i když některý z nich nejsou pravdivý, třeba že měřím 161 cm. No, já teďka musím nabít mikrofon, protože jsem zjistil, že ho mám vybitej, takže ten už se mi nabíjí. Vůbec nespěchám na natáčení, že jo. Já už jsem tady ve studiu asi hodinu a čtvrt, tak doufám, že to za chvilku bude aspoň trochu nabitý, abych mohl něco vytvořit. Teď můžu jít tak maximálně stříhat, no. Jedno videjko mám natočený a ne sestříhaný, takže se do toho asi teďka pustím, než se mi nabije mikrák. Máme 3 odpoledne, já mám za sebou 2 natočený videjka, teďka stříhám ještě jedno, vzal jsem si sebou i notebook, protože to video mám na notebooku, takže si tady dneska přijdu jak nějaký výpočetní centrum. Každopádně, jak už jsou 3 hodiny, tak mám docela hlad, ale uvědomil jsem si, že já tady nemám příbor, ty vole. Takže přemýšlím, co si sem objednám k jídlu. Jelikož tady nemám příbor, tak to asi nic úplně zdravýho nebude. Nazdar lidi, zdraví vás Libor.
Lord, jo, to je takový divný, jako ten úvod udělat. Jinak, každopádně, jsem tady zase v Pardubicích samozřejmě, že jo, kde jinde bych jako byl prostě. Ahoj, já jsem Stej. Jak se cítíš tady v té druhé roli jako? Je to jedno, já tu přetahovat soubory, takže jinak, každopádně, dneska tady budeme natáčet jedno speciální videjko na Hero Hero. Jsme si tady hezky uspůsobili veškerý světýlka, hezky na růžovo, na červeno. Jako, je to tady trošku jak v bordelu, myslím, je to ty lidi, kteří se dívají teďka jako z okna, nebo nás vidí jako v okna, jak je to tady růžový. Ještě máš zatažený závěsy, takže to opravdu vypadá jenom ten obrys růžový. Jo, jo, jo. No, Lady D nám řekla, ať se mrkneme na její OnlyFans, když to natáčíme, tak na Hero Hero právě teďka, nebo vlastně zítra v neděli pro vás, tak vyjde hodnocení OnlyFans a Lady D. Dámy a pánové, já už tady končím ve studiu, dneska mám všechno hotový, Libor před chvílí odjel, máme 8:45 večer, dneska jsem tady natočil 3 videjka, nějaký jsem sestříhal, ještě jsem byl mimo studio a řešil jsem nějaký další věci, takže dneska jsem spokojený. No já teďka jdu odpočívat, protože ráno jedu do Prahy. Tenhle týden je nějaký rozlítaný. Tak bando, máme 10 večer, já jsem právě teďka ještě dodělával fakta na zítra, takže to se můžete těšit na speciálek 50 faktů na celou ságu Vřízkota. Fuh, myslím, že po dnešním dní, kdy jsem vstával v 7:30 a teďka v 10 končím s prací, si půjdu dát asi jedno pívko, s Marťou se mrknem nejspíš na Survivora nebo na něco takového. A já vám strašně moc děkuju, že jste se mrkli až sem na tenhle ten week vlog, doufám, že se vám líbil, pokud jo, budu moc rád, když tady hodíte like. Zároveň se určitě můžete zúčastnit soutěže na Hero Hero, případně vám budeme moc vděční s Martinem, když hodíte odběr na náš podcastový kanál. Mějte se krásně, uvidíme se u dalších videí a ahoj.